Dostaje opořit. Děkujeme. Za pozdrav. Jenom taková malá technická poznámka. Vám děkuji, pouštíme teďka i do písnička. Zde. Ty muziční tanec Hungry mají hladové oči a já teda doufám, že tady žádné hladové oči neuvidíme. Protože tady za mnou po pravé straně je bílej stánek pod čerstvením a tady kolegovi Cyrilovi se právě nese jedna vynikající exkluzivní klobáska. Takže rozhodně pozvánka pro všechny, aby to nenechali jen tak a také ochutnali. Já se potom samozřejmě zeptám Cyrila, jak to bylo. Lucince, Lucy, ze stáje Chacholice, jsem to konečně řekl správně, už se nemusím omlouvat. A připraví se nám Vendula Holubová s koníčkem.